Martinu Kravcilovi, který prohrál s Vítou Rašíkem dvě kola zpátky, tak vlastně ukázka toho, jak po partii s Vítou Rašíkem si pochutnal na Jane Mertánenovi. Jeho potenciál kombinační je opravdu obrovský. A můžeme se podívat. Jednoduše Martin Kravci vyhrál. Tady bílý má zebral toho pěstce, málo komu se do toho chce, ale bílému se podařilo rozehrát figurky a nedovolit být černému králi, aby se schoval, vidíte sami. Teď to bílý otevřel tu pozici, černý hrál zvláštně, moc se s tím nemazlil, zapomněl s kým hraje a bílý partii velmi rychle ukončil. Přišel kůň H5, střelec E5, střelec F2, vysí ten střelec na E5 a teď to Martin zebral CD3, černý má jediný ústup, dáma E3, protože dáma F5 samozřejmě nejde pro jezdec G7 vidličky. Takže přišel dáma E3, teď zavřel tu bílou černou dámu, hrozí koněm skočit na D6, na F6 a po CF2 se černý vzdal. Takže to byla kočka z myší. Já mám podobné elo jak černý hrající Merdanen a myslím si, že jsem slušný hráč, ale rozhodně by si myslím, že by se mi to černými s Martinem Kravcem mohl stát hodněkrát. To je opravdu hráč vysoké úrovně, ten jeho taktický potenciál obrovský a tady to odnesl velmi solidní Janem Merdanen, absolutně si nezahrál špatné zahájení a neměl žádnou šanci.